tady Paules. A jo, já jsem se rozhodl udělat další Geometry Dash, protože minule jsem říkal, že doděláme Hexagon Force, tak půjdeme dodělat Hexagon Force. Jdeme na to. Pum pum. Já nevím pořád, jestli to mám hrát mezerníkem nebo tou myší. Více mi osvědčila myš, tak to dáme myší, ale ne. Nevím no. Já to hraju obojím příšerně, takže nevím no. Tu rekord na kompu. Ne, minule jsem měl až k té dvojitý kostičce, myslím. Ale minule, když jsem to dodělal na telefonu a nestihl jsem si to dát save, tak jsem to bohužel... Ne, sakra. Ach jo, jsem nový rekord, no. A stejně jsem umřel. Kolik pokusů dáme? 10? A pokud ne, tak na to už kašlu fakt, že jo. Tak to je blbý, no. Je to... Hej. Už mě to nebaví. Jsem neschopný prostě. Je to blbý, ale co se dá dělat, no. Prostě. Je to blbý, ale prostě dělat to musíme. Dáme to od znova, jo? A dáme to úplně na ten první pokus, jo? Tak, jdeme na to. Tak. Teď to dokončíme. Tak, bum, bum, bum. Tak. Teď to dáme. Pojď. Tohle hodně easy část. Bum, bum. Jasně, pojď. Pojď. Jdem. Bum. Skáčem. Tohle je normální v tomto levelu. Úplně, jo. Úplně normální. Jo. Takže v klidu. Úplná čas v klídku. A jo, máme to. Já si myslím, že to bylo velmi povedený a rozloučím se s váma, dodělali jsme Hexagon Force a čau.